to nebudu mít na hraní. No. Ten program taky přišel. Nám jsem spal počítač a on to vyvodil. A neděli jsme to na flešce. A víra je možná, musíte jako... Okopírovaný kolečka. Punťo, pojď. Fungaj, funguje o kolečka. Pojď, Punťo, pojď. Ale teď už je rovnej. Jde velice dobře. Vidíte to, teď už je rovnej. Ani ty kolečka nepotřebuje. Pojď, Punťo. Hodně záleží na vypuštění, no. A jsme doma. Ještě pozor, ještě jednou. A jsme doma. No, právě. A jsme doma. Všichni už... Na vyšší líp. No. Jaký se